Ahoj, ty krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska ta kvalita bude jako trošku horší, ale tak k těm Simpsonům nepotřebuju tak superovou kvalitu, takže jenom ten začátek bude jako je rozotřený a pak v tom malém už se zase ztratí, když točím na webku. A dnešní video teda budou The Sims zase, máme to rozehraný, narodilo se nám jenom miminko, holčička, jmenuje se Milly, jmenuje se Milly Ficová. Takže budeme zase hrát, no a uvidíme, co se nám z toho příběhu zase vyklube. Takže můžeme hrát a oni teda teďka spijou. Takže trošku upožineme a já to neslyšel. Milly nám plače. Máme na oběž nakrmit. Čup. Ježiš. Tak to tento. Chováme, chováme. Čup, mazej. Tak, co to děláš? Já můžu si pomůžet. Tak, povej. Můžeš jít se stát. Tak. A zpíme dál. Den volna? Yeah. Hlavně, že stává o pěti. Blbeček. Proč nespí? Už je vyspanej. No, klikáš. Co to je? Jo. No, hlavně, že tu máme vanu. Dneska máme nějakého špinavého psa. Takže můžu smazat vanu. Jsme jenom koupali. Mají žrádla dost? Já teda někdo jim furt čepe, protože jsem nikdy jim nedávala, aby jim někdo nasypal. To je jedno. Chlap se o to postará. Co tady? A je taky něco uklidně, když už tu seš. Ježiši, to je špina malinka. To třeba uklidit a tohle taky prosím tě uklidit. Mazej. Co je tam, děcku? No už je zase posraný? Prosím tě, neumím linku, hodí umí dítě. Vždyť jsem mi vyměňovala špinavou plynu, to už má jako zas? Tatínek je tady, nevlakaj. Já. Tak, fajn. Proč to furt bolí? Ježišmarja. Mám na něj, ne? Já nevím. Bacha, tě nepobleje, jo? To ona umí. Ušunu. Fajn, jíst. Máme nějaký zbytečky? Ježiši, ten záchod. Čuňata.
Máme tu něco, ale wafle. Ty už tu jsou ale dlouho. Asi. Co zase se potom? Vše v 8 stávej, ženská. Uklid to, uklid záchod. Jo, uklid sprchu, to tady máte všechno úplně špinavý. Jo. Dneska je uklid, den odpočinku, kdy budeš uklízet. Je ti to jasný. Ježiš, teď on, tady má všechno zničený. Není. Ježiši. Kouzel. Tak ještě tady tu židli, na který teda teďka sedí, to až si nepůjde, co? Ale teď asi ne. A ty ho taky, jo? Ty fujky teda. Jo, vidím někdo židli. Jsem nevěděla, že to dá. Ten pes zase řve. Dětka, uklízej, nečumel se. Tady tomu se zdá o nějakým psihýmku. Bude dělat chlap. Víš se starat o zahradu, jo? Protože myslím, že to vypadá hrozně. Oni ne? Ale tak. Je tady starat se o zahradu není. A jedno. A můžeš jít pak vypařit. No, počkej. Taky zalej. Sám. Ne? Zalej. Už. Pak můžeš jít chytit oběd. Tak co, můžem? Můžem. To nic jiného neumí. Neumí. Tak si dej. Jogurt. Stačí. Stačí. Party? Já jsem to smazala. Ona taky chtěla party. U bazénu. Můžem zajistit. My nemám pračku. Co teda děláme? My nemám pračku. Nepotřebujeme. Co nechodím v jednom? Uchytá ryby. Tak chytej. Chyt něco pořádného. Žádnou čudlu. Mrkyně do tolku. Chtělo by to nějaký kamarády. Někomu zavolej. Někoho. Pozvat zahraniční návštěvníky. To může být zranda. Zkusíme. Ty jdou nějaký Číňani. Co? Rybaří. Furt rybaří. A už něco chytil? Nemá si s kým povídat, protože nikoho nezná. Fajn. Tak půjdeme ven, ale asi až druhý den, až půjde do práce. Ať máme na to klid. Jo. Mí žádný jako čtvrtek nechodí do práce. To je kravina teda. Dobře, no.
Tak co, nemáš si s kým popovídat, veď? No to je hrůza. Proč nemůžu do práce? A proč máme auto někde v pipi? Kde v kapse? Hele, ryba! Super! Střevle. Co to? Kučinu se hnojiva. Nechci víc spát. Ne, nebudu dávat dárkem rybu. Jdeme tohle, to šupnu to tam. Papa. Co tohle? Bazalka. Jsme pěstovali bazalku. Káva. Nevím, co bych dělala s kávou, teda v lednici. To je jedno. Už chytil, jo. Tak by to i sprchu. A ty můžeš udělat tu rybu. Udělat oběd a uvidíme. Proč to je na ní ten, ta ryba? A uděláme smažák. Co zase? To je. Tam je nemocnýho. Já nevím, jak dlouho mi to nenahrávalo, jo. Takže se omlouvám, to bude asi takový výřez. Si nevšiml, že to nemám zapnutý. A. Jo. Jo. A ještě se s ním pomazli. Tak. Jako lepší rodinu. Tak co můžeš jí dělat? No, případně bych odtišla na záchod. To se také může vymstít. Sedí třeba zaplavat, to je myšlí. Nebo zhale, co takhle psi, ty máš zase nějaký smrdlavýho. Jo, já potřebujem zase. Zase potřebujem vanu. A tohle je bak. Fenka bak. Tak, potřebuju vanu. Zase. Jo. Vykoupej. On je takový smradlavý. Taky mě fascinuje ten smrad, co z nich leze. Kecejte si, až se trošku kamuš, jo? A taky někoho znáte, aspoň. Co tam zase koupeš za tunely? Pak nemáš bytek prase. Slepit. Může najít aspoň nějaký poklad. Vajanta.
Já si pořídím koně. Teď mě tak napadlo, bych mohla mít koně, že jo? To byla sranda. Tak se vejde ku někam, že jo? Možná. Jak se... Kuň se adoptuje stejně? Jako pes a kočka a tak? Já chci koně. Ještě voláš někomu? Ne. Tak zavolej koně. Teda jako na koně. No víš, co myslím. Práce a nabídky nechceme. Jde to do prčice. Služby? Jo. Adoptovat mazlíčka. Nevím, jestli mají i koně. Můžeme mít koně, že jo? Já nevím, jestli jsem se tam spletla s něčím. Můžeme mít koně, ne? Jo, určitě jo. Ještě bych měl strašně koně. Tak co, jo, hele, koně, koně. Tak, co? Chceme nějaký hodný koníka, jo? Ne, že ano, bez ty. No to mi moc říká, že to mě ani nevidím. Dospělý zdarma. Pořádný hlasitý, nechcem hlasitýho. Hříbátko, hravý, tichý, pořádný, necvičený. No, ten by se mi možná líbil, ale já ho nevidím ani. Takže vybíráme si poslepu. Tichý, necvičený, přátelský. Hříbátko, Ajška. Nepříjemný, necvičený. Ne, necvičený. Ne, agresivní, necvičený, nepořádný. Takže buď Arese, nebo Ajšu. Já nevím. Přátelská, hravá, tichá, pořádná. Beru Arese. Ano, chci. Arese dobrý. Fajn. Těším, budu mít koně. Když jsi nemocnej, tak ti na záchod. Dostaň to ze sebe. No, tady něco uvařilo. Nevím, co. Jo, ten smažák. No, vem si. Co to tam dělá venku? Si dá smažák. Si dá bylinku. Jakou? Ženšin. No, nevím, to bych asi jako do smažáku nedávala úplně. Díky. Můžeš si sednout i jinam, víš? Ty šeldne. To je hrůza. No tak to uklid všecko, jo? Uklid. Ty uklid. Já jsem z ní dostala hlad. A se za chvilku dohraju. Uklid to. Ano. Dělej. To uklid. Dělej. Ona to jde uklidit? Za něj? Asi jo. Do řady. Je 8 hodin. Kdo to je? Jo, počkej, to je ten s tím koněm, ne? Už se tak kdo tam se zleze. No? Koně? No tak před ním zvracej. Poblí mu nohy. To mají ten... Kdo to je? Je to tam přes ten koně? Samo, Riad. No. Limzer. Kriš. Nechci se s váma lépe poznat, co to jste zač? Tam koníka.
Máme koníka. Kde máme? Koníka. Jo. Ten kůň. Tady je běhá Jezesku. Ahoj. Na pejsku. Koníku. To je krásný zipátečko. A resek. Tak, ale musíme ti koupit nějaký věcičky, víš? Může se sepsat moc. Tady takhle. Tady ke stromečku ti dám papání. No, je krásný. Jú. Tak se s ním hned zpřátelíme, ne? To všechno? Jdi spát. Jo, čau si miminku, dobrý. Já si jim zase se nám zase o koně. Spí. Jsi nějaký nemocnej, ne? Má všecko, milý? Má hlátaku na krm. Na krm. Na krm. Jdi do postýlky a jdi spát pro boha. Tak všichni spinkají a tenhle díl asi tak nějak jako zatím ukončím a tento týden si dáme takovej do Simsovej a dám vám teda hned dva díly, takže teďka jdu točit ještě jeden díl, a to není zase moc dlouhý, tak to bude na dva kousky. No a doufám, že se vám video líbilo, tentokrát to nebylo takový zážený, si myslím, že tam musí něco zničeného tady. Tentokrát to nebylo tolik záživný, protože se tam nic moc tak zajímavého nedělo, hlavně jsem se o něm potřebovala zrovna postarat. No, ale mohli bychom pak na dost někam třeba vyrazit, nebo tak. Uvidíme, něco tam ještě vymyslíme a budeme se teďka starat o hříbátko, aby nám vyrostlo a o miminko. A příští díl asi bude snad zajímavější, takže já se vám těším, že se u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!